Tak, já jsem chtěla video nějakým způsobem uvíst a teď jsem loadla pozici a objevila jsem se teda opět tady, takže já jsem teď zmatená. Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Pippa Funnel. Máme tady teda druhý díl a dneska se vydáme teda za Eddie. No a v dnešním videjku zdravím Míšu, zdravím Niky, zdravím Vicky, dneska se to sešlo, Niky, Vicky, zdravím Sáru a zdravím Adrianu. Tak jsme tady a jdeme se... Ok, ohledně těch závodů, na který jsme teda minule skládali nějaké ty zkoušky, či co to bylo. A máme jít zpátky na ranč, takže jsme se jenom vlastně přišli pokecat a jedeme zpět. Tak, strejdom. Co máme dělat? Find guest. Oh, máme tady hosta. Tak, já mu budu asi říkat Olaf, já si nikdy nemůžu zapamatovat, jak on se jmenuje, Grant. Ale fakt vypadá jak Olaf z Lemony Snicket, takže já mu asi budu říkat Olaf, jo. Takže kdyby náhodou jsem jemu řekla Olaf, tak se nedivte. Tak, go to trainer, ok, máme jít trénovat. Hoho, juhu. Mila ráda budu trénovat, protože já strašně ráda sedím na tom koní, on je fakt jako strašně hezky udělaný ten koník. Tak Zoe, jdeme trénovat, tady jsme ještě nebyli, takže jsem se kochala krajinkou, zapomněla jsem natáčet, tam je nějaký človíček. To je ta Eddie, nebo kdo to je? Vypadá, že jako trénuje sama sebe. Aha, to není Eddie, Lea. Nazdar Leo, jdeme trénovat cross country, či co? Ježišmarja, co je? Jo, aha, my tu máme na výběr, takže buď steeple chase, anebo cross country, dáme si samozřejmě v obojí, ale začneme crossem, protože cross je prostě záživnější pro mě, jsou tam překážky, ráda skáču, takže jdeme na cross. Tak, máme tu opět 8 překážek, tak utíkej Zoe, utíkej. Jo, to je tady ta cesta, co je od Eddie k nám, nebo aspoň to tak vypadá. Nebo ty skoky tak vypadaly, tak jako v zatáčce stejně. Tak, ještě jedna překážka a máme cross hotovej. Dojedeme do cíle. No jo, bože, ty jsi krásný koníček. Tak, trénink 1 máme hotový a tady to máme teda ještě zamčený, takže teďkon se přesuneme na ten steeplechase, ať máme hezky vše... ne, já jsem chtěla ještě trénovat. Ach jo, já jsem chtěla víc. S tímto tréninkem jsem nebyla teda vůbec spokojená, já jsem chtěla víc. Co máme dělat teď? Go to trainer in the forest. Aha, tak počkat, teď máme jít do lesa za trenérem. No dobrož, tak já to tady prostřihnu, ať vám nezdržuju příběh takhle zbytečným cestou. Nebo víte co, já to dneska prostříhám a vy napište do komentáře, jestli
chcete takhle tu cestu prostříhat vždycky, abych vás nezdržovala nějak třeba od toho příběhu, aby to video nezabíralo zbytečný cestování. A nebo jestli chcete vidět i to cestování, že bych to nechávala prostě čistě bez střihu takhle. Tak napište, jak vám to bude víc vyhovovat a já se podle toho zařídím. Tak, jsme v lese a teďko my jsme měli projet teda tadyhle s tou cestičkou a vydat se doprava. Takže uvidíme, zda se podle mapy orientuju. Tak, teď nevím, jestli tady, anebo jsem měla zatáčet před chvilkou. Jo, je to tady, dobrý. Jsme správně, máme tu dalšího trenéra, který předpokládám, že bude taky na cross, když steeplechase, cross country steeplechase. Když je to v lese, tak asi těžko parkour by to bylo, že? Tak, já se podívám zase na ten cross primárně. A jo, level 2 je zamčený. Dobře, takže jdeme v tom případě trénovat steeplechase pravděpodobně. Jo, ano. OK, dobře, šéfe. Jdeme na to. Zase si vokusuje nohu. Máme jet závod, ty trumpeto. Jo, to je, už tentokrát, OK, to není takovej ten nudný steeplechase, jako byl minulé, tady už máme konečně i překážky. OK, já jsem si říkala, že tam to byl takový jako divný steeplechase. A tak když už nám to tady ukazuje, tak to jsem potom. Nikdo nic neviděl, já jsem byla pažravá a chtěla jsem si skočit překážku ještě. Ona tak hezky svítila a lákala mě, pardon. Podíváme se, co máme dělat dál, předpokládám, že asi půjdeme ještě někam na parkour. Tak, kam máme jít? Go to jumping. Jo, máme jít náš skokový trénink. Já teď nevím, kudy jsem přijela, jestli mám jít tudy. Jo, my máme jít do stáje. Počkat. Já už si tady to vůbec jakoby nepamatuju. Že by byl jako... tu je Grant. OK, už dobře. Tak jo, máme za sebou teda cross a stýpko. A teďkon teda máme... přes tabuly asi pravděpodobně teda nějak se dostat na trénink. Yes. OK. To si vůbec nepamatuju, že jsem to dělala přes stáj už. Jdeme na parkour. Hora! Já miluju parkour, fakt strašně mám ráda parkourový skákání. On mi zpomalil. Ne, lenoš. Máme za sebou parkour. A už jsme ready na závody? Už jdeme na závody? Tak, ano, máme za sebou trénink. A jsme už připravení na to jít. Počkat, to už jako jdeme závodit s tím miminkem, to už jako vyrostl za ten jeden den. Počkat, zvoní telefon. Moment. Já jsem si nezapla časovač, jak dlouho natáčím.
do prčic, abych jako zhruba věděla, kdy končit. Máme doníst checkmate ukázat Eddie. On fakt vyrostl. No podívejte se na ní, na bobiška. O můj bože. Ňuníček. Předpokládám, že má naprosto naprd morálku. Jo, předpokládám správně. Takže já ho tady vyčistím, to vám střihnu, ať vás tady tím nezdržuju. A až budeme na cestě k Eddie, tak se ozvu. Tak, jsme u Eddie, donesli jsme jí ukázat teda checkmate. Uvidíme, co na něj Eddie řekne. Eddie, co říkáš na mýho šampiona? To čumíš, co? To je fešák. Tak, máme jít za Dylanem. Checkmate si zase drbe prdel. Musím říct, že tady ten koník se mi ovládá mnohem líp. Nedívala jsem se teda, jak rozlišný mají staty, ale líp zpomaluje za překážkama a líp zatáčí. Tak teď nevím, jestli je Dylan... Já vždycky nepoznám, jestli je v té stáji, anebo jestli je třeba někde tady takhle venku. Oh, je, dobrý. Tak, jsme připravení závodit. Pojďme na to. Já chci trénovat. Learn how to breed. Jo, tyjo, to si nepamatuju, že by tady bylo jako... Tak, tady nám teda Dylan řekne, že si máme vybrat klisnu a hřebce, takže ono to asi jako nebude moc... A, tady jsou jeho staty, no, haleme se. Ono to nebude asi jako moc nadlouho, protože doslova máme jenom jednu klisnu a jednoho hřebce, takže nemáme úplně jako na výběr, nad čím jako dumat. Tady je prostě připustíme a dejte sem hříbátko. Oh, můj bože, podívejte se na toho bobiška. Jo, já ho můžu ještě jako modify. Já můžu jakoby... Aha, já si můžu jakoby modifikovat, dokud nebude halamasa, jaký zatáčky má. Podívejte se na toho albínka, kterýho jsme... Jo, to není frýsáček, to je plameno po mámě, OK. Takovýho krásného bělou, a je to teda klisna, no, já bych sem spíš chtěla hřebečka, ale chytli jsme, já furt nevím, jestli to jsou, co je ta druhá ikonka, jo, asi to bude nějaká ovladatelnost, ale nemá to popis, takže netuším. Ovládal se ten koník líp, ten frýsáček, takže předpokládám, že to bude nějaká ovladatelnost, nějaký zatáčky, líp zatáčel, takže proto tomu říkám chvíli zatáčky, ale asi to bude nějaká ovladatelnost. Rozhodně tady toho koníka beru, já chci bělouška. Takže i když je to teda klisna a chtěla by jsem hřebečka, bereme klisnu, protože hele, je to bělošek, má ty staty, bereme. Tak, bereme. Bylo to teda, jo, aha, ty jsi, klisna. Já nemám jméno pro klisnu, tak ježíš. Bude to Snow White, bude to Sněhurka. Třeba. Je to úplně tupý jméno, ale fakt mě teďko... Já jsem přemýšlela, co k tomu zbarvení jako dát za jméno. Nevím, první mě napadla Snow White. Tak jo, máme nový hříbátko. Už se tam prohání bobišek. Podívejte se na ní. Mumínek. Och, to je ťuťu. Já jsem zvědavá, jestli až vyroste, jestli bude taky bělouš. Nebo jestli se změní v zbarvení, protože ten frýsáček nebyl černý. Eddie, hele. Závody. Oh my bože, závody. Nebudu čekat. Hele, no, win 2 of... No, hele, máme vyhrát 2 lokální závody. Takže jdeme na to. A po závodech já bych to asi ukončila, protože já jsem si zapomněla na začátku videa zapnout časovač, takže vůbec nemám tušení, jak dlouho tu jsem, vůbec nemám pojem o čase a nerada bych, aby ty videa byly nějaký jako fakt dlouhý. Takže
po závodech už bych to ukončila. Já si tady zkontroluji, hledeme na závody. Kuň musí být úplně tip-top. Takže zkontrolujeme, hvězdičky má všichni. To je dobře. Kam mám jet? Mě neukazuje šipka. Pojďme zkusit za Eddie, jestli, protože, když se pojďme na mapu, hráč, Eddie, trenér, jestli to nebude ta podkova. Pojďme se zkusit podívat na tu podkovu. Ok, jo, je to ta podkova, dobrý, jsme správně. A teď je otázka, jestli to budou opravdu závody. Tady se podíváme na tadyhle z toho týpka, jestli nám řekne něco víc. No, local competition. Můžu jít takhle sem třeba? Nemůžu. A už, dobrý, už jsem se lekla. Tak, máme tady teda show jumping kurz pro frýsáčky. OK, dobře, jaká náhoda, že máme zrovna frýsáčka. Tak, bože, jsem nervózní. Jsou to závody, já vždycky z těch závodů jsem... Já se můžu vždycky na tom tréninku připravit, v každý hře, ale jakmile jedu na závody, tak jsem prostě nervózní. Ach, paráda. Krásně skáčeš. No jo, je to šampion prostě. Tak jo, žádný trestný vody. Čas, on mi zpomaluje ale občas, ten hajzlik. Čas není špatný, uvidíme, jak jsme si vedli. Yes! Super, hele, krása, krásná práce, děkujeme. Tak, dostali jsme jeden bodík. Dostali jsme safír blanket. O můj bože, dostali jsme Dčku. No tak to jsem zvědavá, jak bude vypadat. Máme jeden ze dvou místních závodů. A kůň je naštvaný. Mě mu padla hvězdička. Tak, koníkem mám vyčištěnýho a spokojenýho. A doprava. A nevím teda, jestli v téhle hře to zrovna nějak jako ovlivňuje. Ale radši si toho koníka vždycky jako nachystám, ať je spokojený, ať je čistý. Ať, ježi, tu jsou velký překážky, to nedáváme. Ať, no prostě lepší být připravena, než být potom překvapena. A teďkon teda jdeme na druhý závod místní, který by měl být někde tamhle. Ok. Tak, zajedeme si, doufám, že to je cross, mám pocit, že cross by to měl být. Tak, a jsme v háji, protože tento závod je pro, tady to bylo někde napsaný, jo, tamhle to je, pro Maren's Horse. Což vlastně jako máme, ale je to teda tak lisna, musela by jsem si to jít přesedlat a musela by jsem jí odtrhnout od hříbátka, což úplně jako nechci, tak nevím, jako jestli to můžu zajet s ne, ono mi to automaticky jako vytáhlo z boxu, jo. Tak ale ona není zrovna jako vyčištěná, není jako spokojená, myslím. Myslím si, že jsem vyčistila hlavně jeho a jí jsem v tu chvíli jako neřešila, že ji vyčistím až jako potom. Ale OK, tak jako snad to zvládneme, hele. Zatím jede v pohodě. Máme pátou překážku. Jedeme na šestou. Já se na ní chci jako najíždět, protože ona má ty zatáčky horší a nerada bych, aby mi někde se zasekla. Up.
a poslední překážka někde za zatáčkou. A jedeme do cíle. OK. Tak jo, tak jsme to zvládli. Nějakým způsobem máme první místo, je to fajn a teďkon teda by se nám měl zpřístupnit bandáže, kamaše, nevím, kamaše asi to budou, nevím, nevidím je na koni, takhle jako z miniatury, těžko soudit. No a teďkon teda, pokud se nepletu, tak hele, máme jít za Edím. Takže já se ještě přesunu domů. Úplně nevím, jak tady funguje ten loading, protože já jsem to minule vlastně ukončila po těch závodech. Šla jsem si popovídat s Edím a přeskočíme. Ho. A měla jsem tam vlastně úkol jít za tou... Ne, počkat. Popovídala jsem si s Dylanem a měla jsem jít za tou Edí. A když jsem to dneska zapla, tak jsem stála před tím týpkem po tom, co jsme dokončili tam nějaký ty závody. Jo. Takže se mi to nějakým záhadným způsobem neuložilo. A doufám, že se mi to uloží teda dneska. Já ještě zajdu za tou Edí. A nevím, jestli... Nejradši by jsem nechala... Ježiši, počkat. Pardon, koníčku. Já jsem... Nevěděla, že tady je takhle, že to je až odsuť, aha. Co jsem to říkala? Už nevím, co jsem říkala. Jo, ježiš, to byl strašně pěkný pohled. Chtěla by jsem udělat ty závody až příště, na další videjko, aby to bylo jako trošku napínavý, ale... myslím si, že nás teďkon ta Edí tam jako automaticky nějak dá, no uvidíme. Uvidíme, jak to bude, ale už mám na časovači 41 minut a toto nemám zapnutý od začátku natáčení, takže už jsem tu určitě hodinu. Tak Edí, už běžím, už se řídím. Tak Edí, mluv, jdeme na závody nebo nemusíme? Jo, takže my máme... See Eddie to take part in the competition. Já bych to dneska takhle pohledem na Eddie jiný. Tak, já bych to dneska takhle pohledem na Eddie jiný ovečky ukončila, protože už natáčím celkem dlouho. A příště teda se podíváme na ty závody. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění. A já vám moc krát děkuji za zhlédnutí a loučím se. Uvidíme se u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!